Hezký dobrý den, vážení spotřebiteli, vítejte v pořadu Pod lupou. Dnes jsem takový rozvěrný, protože jsme se rozhodli otestovat volnočasové aktivity, konkrétně zoo. Na dnešní natáčení jsem se těšil jako malý ládík. Já mám zoo hrozně rád. My se zaměříme na dvě věci. Jednak uspokojení spotřebiteli v takové zoo a hlavně dodržování zvířecích práv. Proto jsme navštívili takovou konvenční klasickou zoo v jednom nejmenovaném krajském městě. Nože, pojďme na to! No tedy, přáteli, něco horšího jsem v životě nezažil. Z této zoo pojedu otrávený a kerovatým šípem. Ve výběhu zvířata buď žerou, spí, nebo tam ani nejsou. A v tom nejhorším případě jsou sádrová. Pokud tedy chcete zažít zvířata, jejich přirozenosti, divoká zvířata, rozhodně konvenční zoo nedoporučuji. Nebýt klobásy, mám zkažený celý den. My se raději vydáme do Zoo Free Park, kde zvířata údajně žijí jako ve volné přírodě. Už se těším a jedeme. Hůda. Majitel zdejšího parku nás varoval, abychom celou expozici absolvovali v obrněném autě. Ale co bychom to byli za investigativce, kdybychom nešli tak říkajíc kůží na trh. Ale světe div se, i tady nuda, šeť. Kromě dvou divokých kachen jsem tady opravdu nic divokého neviděl. Kachny jsem nakrmil ptačím zobem a musím vám říct, je to tedy zábava k popukání. Slyšeli jste? A jdu nakrmit třetí kachnu. Hurá, už se smějí. Matka příroda na mě poslala snad všechno. No, mám ze sebe radost. Nedal jsem svou kůži lacinu. Tady mám zub a tady ocas. A tady další. Přátelé, tedy musím říct, naštěstí se mi toho mnoho nestalo. Jen se slon pokoušel mě prstem štouknu do oka. Aspoň si trošku umím obličej ve zdejším mírumilovném jezírku. Ostatno. Ještě si nekoušu a jen vlezu do vody a kvále. Kejple. No ale murvala nehyť. Tak začínám chápat, proč místní zoopark nedostává dotaci na potravu pro zvířata. Zlaté líné lembry někdy zamříže, mi přáteli. Pro dnešek se loučíme s pořadem Podlup. Slyšíte, toto je... Ano, to se mi nezdá, to je stádo divokých pakoňů a běží sem. Asi rychle zapnu límec, abych se neumlátil knoflíkem. Co, blízko? 3, 2, 1, já jdu do hajzlu. Teď jdu do prdele.